děti, nevíte, co si přečíst? Můžu vám doporučit knížku Meč pánů z Velhartic alebo Meč a dívka z Herštejna. A teďko vám řeknu stručný děj. Krásné prázdniny se sejdou 3 děti. Jakub je velmi chytrý, ale žárlivý kluk. Petr je bojácný, ale za to přátelský. A Aneška, ta je nebojácná, inteligentní, ale o prázdninách se začnou dít divné věci. A budou si myslet, že je někdo sleduje, a proto se vydají cestu ke starému pánovi, který se jmenuje Bláznivý Pušek. Autorkou knížky je Jindřiška Mendozová, která napsala už i další díl. A ten se jmenuje Meč a dívka z Herštejna. Tu knížku jsem si přečetla a mohu ji doporučit všem dětem nebo těm, kteří mají rádi dějepis.